Dámy a páni, já vás dneska vítám u slibovaného tutoriálu, jak si vložit, zprovoznit vlastně češtinu. Za mikrofonem jsem já na srdce Zetala, je zde 12, ale nebudu zdržovat. Takže první věc, co musíte udělat, zjistit, kde máte nainstalovanou hru. Jak se to vlastně dělá? No, nejjednodušší, pokud ji máte zakoupenou, což doufám, že ji máte zakoupenou, tak dáme pravej, vyskočí nám vlastnosti a já vám to ukážu, takhle vlastnosti. Na to klikneme levým. Pak si musíme najít místní soubory. Toto nám vlastně vyskočí, abych nezapomněl. Toto nám vyskočí. Místní soubory procházet. Další věc, co budeme hledat vlastně ve hře, jakou složku, první složku, tak je X-Game. S tou budeme pracovat, tu budeme nahrazovat. Abyste pochopili proč. Lokalizace. Tam je vlastně jakoby ten překlad, máme tady němčinu, estonštinu, asi to bude asi angličtina nebo něco takového, francouzština, inet a tak dále a tak dále. Dokonce je tady koreština, tyhle, to jsem ani nevěděl. Tak dobrá, vrátím se zpátky. Ještě abych nezapomněl, než se vrhnem na to, tak píšou, že prej budete muset začít hru, ale to je blbost, jakože znova, normálně začít znova hrát. Já jsem to takhle neudělal, normálně funguje i tak, pokud ji vložíte, ale musíte pak jakoby restartovat celou hru. Po restartu se to projeví a prostě já vám to pak ukážu, v záznamu tam bude menší střih. Otevřeme si Google, Firefox, prostě lišku nebo co máme, napíšeme si název hry plus takhle čeština, skopírujeme, můžeme jít sem. Tady jsem poprvé našel češtinu, vůbec jsem nevěděl, že nějaká čeština existuje, jako vy někteří, a dělám to pro jednoho, který mě poprosil v komentářích, snad bych to našel, a jestli udělám češtinu, prosím, mohl bys udělat češtinu, jak ji tam vložit, tak proto to dělám. Já vám ostatním, kteří se na to budete později dívat, tak děkuji a podívejte se i hlavně na celou hru, na průběh, jak já tam pokračuju. Dobře, některé díly jsou slabší, některé silnější. Můžu doporučit první, třetí, ne, dělám si srandu. Tady z odsaď jsem to stáhnul, ale antivirus mi napsal, že mě někdo šmíruje, tak jsem to udělal párkrát. Měl jsem pak jakoby částečně, nevím, možná, že to je jenom blamáž, abyste si to odsaď nestahovali a nebo že tam jsou skrytý donaty. Tak jsem se na to vyvod. Tohle, proč jsem si to vlastně skopíroval, protože to budeme potřebovat zde. V popisu, ještě abych nezapomněl, nebudou žádné linky, proto se pozorně dívejte na tento tutoriál, abyste věděli, kde si to najít, jo. Takže ulož to, vložím. My potřebujeme jenom ten soubor, tu složku, jo, vlastně X-Game, a klikneme na tenhle odkaz. Tady máme češtinu, funguje 100%, žádný virus, funguje, jak můžete tady vidět do Steamu, jak jste mohli vidět u mě, tak ve Steamu funguje taky, i u mě. Funguje na všechny verze, nevím, jestli jsou tam nějaký updaty, nebo prostě jako v těch hře a takhle ohledně tohle, ale tohle je jakoby finální čeština. Je tam menší problém s tím, že někdy vám vyskočí místo OK, tak tam diakritika trochu zazlobí, ale jinak to nezlobí, prostě v těch textech je to pěkně zpracovaný. Tak a teď se vrhneme, máme, takže budeme předpokládat, že máme staženou tu češtinu, vlastně tenhle ten soubor, tuhle složku. Já to mám někde na disku, ale kopírovat to nebudu, všechno vám postupně vysvětlím. Tak, dáme samozřejmě asi pomalu stahovat, tady zadáte kód, stáhne se vám to, antivirus vám vůbec nic neudělá, můžete si nenahlásit žádnou blbost, můžete si to prostě rozbalit. Takže na to nám stačí třeba WinRAR nebo nějaký takový tyhle archivační programy, které s tím umějí pracovat. Nebo PanZip, ten je taky zadarmo, pokud byste nechtěli, aby vám tam u RARu vlastně vyskakovali, jako kdo kupte si licenci. Tak. Takže počítám s tím, že máte to vlastně rozbalený složku, takže budete to mít, dejme tomu, když si to stahujete, budete to mít ve stažených souborech, což je tady. Tak, mám ji rozbalenou, mám otevřený takhle jakoby dvě okna, tohle je první a tady je druhý. Tak, vezmu,
tam pravej, kopírovat, samozřejmě tady to není, jo. A teď jsem si to přehodil, nevadí. Takže dám jakoby kopírovat ten soubor, z toho, co jsme si stáhli, tady z Uvošta třeba, nebo z překladu češtin. Dám kopírovat, dám vložit, jo. Ono se vás to zeptá, jestli to chcete nahradit všechny ty soubory, přepsat je, tak dáme ano. Tak, máme hotovo. Máme to tam vložený, máme to přepsaný a jdeme si pustit hru. Takže malej střih, já se za chvíli ukážu. Tak samozřejmě, až ta plachta zmizí. Tak, jak můžete vědět, toto je první info, který vidíte přímo ve hře po cutscénách a úvodu, jo. Měli byste tam původně úplně tu první, než se vám tady ta zobrazí, tak máte anglický press space, jako zmáčkně jakýkoliv tlačítko. Tak, máme tady obtížnost, kdy jsem to hrál, jak jsem to hrál, tady to jsou 2 hodiny, teď nevím. Jo, tak si pustíme tady tu část, ale než ji pustím, jak vidíte, pokračovat, nahrát uloženou hru, stáhnutelný obsah, tvůrci, nastavení, v tvůrcích tam, já to si pletu s Bioshockem. Takže zvukové nastavení, jo, výchozí jazyk, to je jakoby, kdybyste tam neměli ty titulky. Občas bývá jakoby menší oprava, takže vás upozorňuji na to, že tu češtinu tam budete muset samozřejmě ten soubor znova skopírovat. Ale nemusí se to stát, jo. Dobře si všechny nápovědy, jo, převrátit pohled, to bych byl asi z hůru nohama, ale to je jedno. Nechci nic ukládat. Ježišmarja. Jsem tam nic nedal. Grafické nastavení, rozsah obrazu, jasu to, když pouštíte hru, to se vám zobrazí, vertikálně, horizontálně, OK. Nastavení jasu, to samozřejmě každý chápe, kdo to nechápe, to je vlastně, jak budete mít novou hru v určitých úsekách. Ještě to skloubím dokonce na tohle, já to hraju vlastně na 720p, prostě P, jakoby. Vertikální synchronizaci já můžu mít zaplou, i na defaultní grafice jsem to měl, na tom Intelu 530 HDčko. Filmové zrno, to máte vlastně tady ty zrna, všelijaký prostě, že se vám to, jo? Tady máte detaily vysoký, takhle, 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 tak. To by bylo všechno z tohohle nastavení a teď se podíváme přímo jakoby do hry. Což jsem vám samozřejmě slíbil. Není to žádný, jo, ježiš, žádný spamování. Jo. Tady máme sexy bombičku, která mi nechce říct, jaký je dešifrovací kód, nebo tak nějak. Ale na kafe bych ji pozval. Tak. Já jsem zapomněl, pane důstojník, da Silva, da kurva. Ježišmarja, tohle když jsem, jo, samozřejmě. Takže tady si můžeme přečíst, pane, bla bla bla, překročil jste bla bla bla, dejme tomu, jo. My potřebujeme dešifrovat, nebo já bych potřeboval, až se vrátím na základnu, protože to můžete udělat kdykoliv. 2, 5, 0. Takže, drž hubu už. Tenhle tutoriál tímhle ukončím. Než ho ukončím, vás poprosím, napište mi prosím vás do komentáře, jaký je ten dešifrovací kód, ať já ji ho můžu zadat, jestli se nepletu. A tady bychom měli... Ne, tady to není. Ježišmarja. Já jsem vám chtěl ještě ukázat. Já už zase normálně myslím na něco jiného. Jo? Co folk, jo? Budeme spát v kanceláři. Prostě čeština je suprová. Tak. Dá se to přeskočit, jo, jo, jo. Dobrý. Takže později. Tak, a to by bylo vážně z tohohle tutoriálu, je to mini tutoriál. Snad se vám podaří a hlavně nezapomeňte do prdele, nezapomeňte dát komentář a projevit se a koukněte prosím vás vážně na ty další díly, co jsem točil. Prosím, nebo tady pustím. A já dělám se srandu. Takže čau. A příště, když budete mít nějaký problém. A ještě abych nezapomněl, já jsem strašně ukecaný. Dobrý. Pokud chcete hrát na ovladači,
tak když bude hodně komentářů nebo nějakých projevů, tak vám udělám další tutoriál a nemusíte si koupit žádný gamepad, anebo jo? Ukážu vám, jak na to. Funguje to, jako když máte klasický gamepad. Akorát si musíte ho bohužel trošku zvyknout. To je poslední slovo od Masera. Tak čus.